toto je sluneční soustava v našem výtvarném pojetí. V centru naší soustavy je ohromné slunce, které představuje 99,9% veškeré hmoty celé sluneční soustavy. Slunce je ohromná koule žhavého plynu, především vodíku. V jeho jádru dochází při ohromné teplotě a tlaku k termonukleární reakci. Ta je doprovázena uvolněním velkého množství energie, vydává tak obrovské množství tepla a světla. Je jednou z podmínek vzniku života na Zemi. Je to také jediná hvězda, kterou můžeme na obloze pozorovat ve dne. Na jeho povrchu můžeme pozorovat rozsáhlá chladnější místa, zde tyto tmavší body. Říkáme jim sluneční skvrny. Ty během dne vznikají a zanikají. A podívejte se na tohle. V husté mlze se mi podařilo natočit slunce, na kterém jsou krásně vidět sluneční skvrny. Dále pak můžeme pozorovat na okraji slunečního disku ohromné smyčky vyvrhovaného plynu nazývané protuberance. Vše samozřejmě přes sluneční filtry. Nikdy se do slunce nedíváme přímo. Slunce je nyní asi v polovině svého života. Jeho délku odhadujeme na 8 miliard let. Kolem slunce obíhá 8 planet spolu s malými tělesy, jako jsou planetky a komety. První 4 planety jsou kamenné a vzdálenější 4 jsou plynné. Kamenné planety jsou tedy Merkur, Venuše, Země a Mars. Plynné jsou pak Jupiter, Saturn, Uran a Neptun. Donedávna se řadilo k planetám i maličké Pluto. V současné době není považováno za planetu. Je to malé ledové těleso, které se nepodobá ani kamenným planetám a ani plynným. Jde spíše o ledovou planetku. Jeho dráha je tak protáhlá, že kříží oběžnou dráhu Neptunu, takže se asi na 20 let stává nejvzdálenějším Neptun. Všech 8 planet obíhá kolem Slunce ve stejném směru a téměř v jedné rovině. Jejich oběžné dráhy jsou sploštělé kružnice, elipsy. Tím se mění jejich vzdálenost od Slunce. Doba, za kterou planeta oběhne Slunce, se nazývá rok. Naše Země to zvládne za 365 a kousíček dne. Planety se také otáčejí kolem své osy, zde zakreslené jako přímky, které procházejí jejich středem. Každá planeta má svou osu jinak nakloněnou. Díky naklonění osy se na Zemi střídají roční období. Jedna otočka kolem osy je hvězdný den. Tak například. Země se kolem své osy otočí za 23 hodin a 56 minut. To je tedy pozemský hvězdný den. Rozlišujeme ještě sluneční den. To je doba odpoledne jednoho dne, dopoledne následujícího dne. Na Zemi je to rovných 24 hodin. Právě tak, jak obíhají planety kolem Slunce, obíhají kolem některých planet měsíce. Jsou to jejich přirozené družice. Naše Země má jeden měsíc. Jiné planety, například Jupiter nebo Saturn, jich mají desítky. Mezi Marsem a Jupiterem se nachází pás milionů kamenných nebo kovových planetek. Komety jsou hroudy zmrzlé vody a prachu.
Jejich oběžné dráhy jsou oproti oběžným drahám planet tak protáhlé, že se dostávají jak do blízkosti žhnoucího slunce, tak do vzdálené mrazivé temnoty. Když se kometa přiblíží ke slunci, led začne roztávat a vypařovat se. Tak se tvoří kolem jejího jádra oblak prachu a plynu. Ten se natahuje do dlouhého chvostu až desítek milionů kilometrů dlouhého. Některé menší komety se mohou v blízkosti slunce úplně vypařit a zaniknout. Naší sluneční soustavou putují miliony meteoroidů. Jestliže meteoroid vstoupí do atmosféry Země a neshoří, jeho zbytek dopadne na Zem. Říkáme mu pak meteorit. Jsou to většinou malá tělesa, která se vejdou do ruky. Původně však byla větší než dům. Meteority známe kamenné, těch je 92%. Dále pak železné, těch je asi 7%, a železokamenné, ty tvoří asi 1%. Teď si řekneme něco o planetách naší sluneční soustavy a začneme kamennými. Merkur je ze všech planet Slunci nejblíž. Proto je na něm vysoká teplota, ve dne až 430 stupňů Celsia. A také kvůli jeho blízké vzdálenosti od Slunce je na něm dlouhý den 176 pozemských dní. Rok je naopak krátký, 88 pozemských dní. Je také nejmenší z planet. Jeho povrch je tvořen horninou z krátery. Venuše je tvořena především horninami. Pokrývají ji obrovské činné sopky. Na obloze ji můžeme pozorovat před východem slunce jako jitřenku nebo po západu slunce jako večernici. Její velkou jasnost způsobuje sluneční světlo, které se odráží od oblačné vrstvy tvořené kyselinou sírovou. Má hustou atmosféru, tvořenou hlavně oxidem uhličitým. Sluneční teplo pronikne na povrch, ale už mu nedovolí, aby uniklo zpět do kosmu. Tomuto ději říkáme skleníkový efekt. Díky němu je Venuše nejteplejší planetou sluneční soustavy. Její povrch má teplotu až 500 stupňů Celsia. Venuše má dvě zvláštnosti. Její doba otočky kolem osy je delší než oběh kolem Slunce a otáčení kolem osy má opačný smysl než u ostatních planet. Země. Jediná planeta s velkým množstvím vody, která se na ní vyskytuje ve třech skupenstvích. Pevném, v podobě ledu, plynném, v podobě páry a kapalném ve formě vody. Většinu vody tvoří oceány, které pokrývají 2/3 zemského povrchu. Atmosféra obsahuje kromě jiného kyslík, který spolu s kapalnou vodou umožňuje život na Zemi. Povrch Marsu tvoří hory a sopky. Nachází se zde nejvyšší hora ve sluneční soustavě. Je pojmenovaná Olympus Mons a je vysoká přibližně 24 km. Železo v horninách způsobuje načervenalé zbarvení, proto se mu také říká rudá planeta. Voda se zde nachází v pevném stavu v podobě ledu. Před miliardami let, kdy bylo na Marsu teplejší podnebí, zde mohla být klidně kapalná voda. Nyní je podrobně zkoumán pomocí různých sond. V budoucnu by na něm mohli přistát lidé. Je planetou s nejpřijatelnějšími podmínkami pro člověka. Nyní jsou na řadě plynné planety naší sluneční soustavy.
Jupiter je největší planetou sluneční soustavy. Je téměř dvakrát větší než všechny ostatní planety dohromady. Nemá pevný povrch. Je tvořen stlačenými plyny. Hlouběji jsou díky teplotě a tlaku plyny kapalné a ještě hlouběji jsou dokonce ve stavu tekutého kovu. Kolem své osy rotuje velmi rychle. To způsobuje na povrchu vítr o rychlosti 500 km za hodinu. Vyskytují se zde i mohutné bouře. Jedna z nich je známa jako Velká rudá skvrna. Pozorujeme ji ze Země již 300 let. Kolem Jupitera se pohybuje více jak 60 měsíců. Saturn. Také on se skládá z plynů a obíhá kolem něj mnoho měsíců. Planetu obklopuje soustava prstenců tvořených prachem, ledem a kameny. Saturn má nejmenší hustotu ze všech planet, dokonce nižší než je hustota vody. To znamená, že by Saturn ve vodě plaval. Vítr zde vane silněji než na Jupiteru, až 1600 km za hodinu, ale bouří je zde méně. Uran je tvořen hlavně z ledovatělou vodou a plynem. Modrozelenou barvu způsobuje plyn metan v jeho atmosféře. Patří k nejchladnějším planetám. Mohli bychom ho nazvat válející se planetou. Jeho osa je nakloněna o 98%, takže Uran obíhá kolem Slunce jakoby v leže. Na Uranu probíhají silné větrné bouře. Neptun je ze všech planet nejdál od Slunce. Jeho teplota na povrchu je asi minus 200 stupňů Celsia. Jeho oběh kolem Slunce trvá 165 let. Podobá se Uranu. Je tvořen plyny a ledem. Na Neptunu neustále zuří bouře a hurikány. Vyskytuje se zde oblačnost podobná pozemským oblakům. Jestli chcete pozorovat planety, slunce, měsíc, hvězdy nebo jiná vesmírná tělesa, zajděte si do některé hvězdárny. Vždy se něco zajímavého dozvíte. Přejeme vám krásné toulky vesmírem a buďte hraví, ať jste zdraví. Ahoj!